Já jsem Martin ze Socelu. Jenom krátce, kdo to je Milej? Milej ve zkratce. Některé noviny, jako Guardian, ho přečkli na bafun, klauna. Je však mnohem nebezpečnější. Je proti interrupci i v případech znásilnění oběti. Domnívá se, že lidské orgány by měly být obchodovatelné, protože se jedná jen o další trh. Klimatická změna je prý socialistická lež. Je pro privatizace a škrty, zkrátka pro ekonomiku šokové terapie, jaký známe od nás 90. let. A taky brání vojenskou diktaturu z let 1976 až 1983, která zabila nebo nechala zmizet 30 000 lidí. Pryč s Milejem. Díky.